Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Než začnu s kázání, tak drobná anekdota. Tenhle ten týden jsem si volal se Štěpánem Smolenem, s kamarádem, a on mi říkal, jeden člověk, jeden můj známý, mi chválil jednu z mých přednášek a pak říkal, no a na internetu jsem našel jednoho kněze, který úplně tu tvoji přednášku vytuneloval, včetně vtipů, a vydával ji za svoji. Přičemž mluvil o mně samozřejmě, protože ze Štěpána Smolena v některých z těch přednášek tak výrazným způsobem vycházím, konkrétně se jednalo o ty přednášky následování hodný, a tak on se ho snažil ujistit o tom, že to tunelování je trošku vzájemné, že on tuneluje mne a já tuneluji jeho a že tak si pomáháme v kněžské časové nouzi. Ale napadlo mě tím, že by bylo dobré, přišlo by mi jako, trošku jako ješitné vždycky zdůrazňovat, že třeba myšlenku tady toho kázání jsem si vzal od někoho konkrétního, ale čas od času to stojí za to zmínit. A právě to zmiňuji dneska, protože velkou část, 80% dnešního kázání, čerpám z jednoho, dalo by se říct, z mého nejoblíbenějšího katolického kazatele, což je americký biskup Robert Barron, který má stránku Word on Fire, jako slovo v ohni, zapálené slovo. A ten má spoustu audiozáznamů kázání. Každé kázání má čtvrt hodinky pěkně a dává to smysl. Jsou to katolické kázání, věručně v pořádku a podává to moc pěkně. A často, tak já nevím, jednou za dva měsíce se mi stane, že to jeho kázání mi opravdu zarezonuje, tak ho v podstatě vytuneluju. On má zpravidla velmi pěkná kázání, ale někdy jsou docela dost takové jako intelektuální, intoužský, takže z něho nemůžu čerpat asi tak moc. Takže říkám to ne kvůli tomu, abych se bránil proti nějakým nařčení z autorských práv porušování, ale kvůli tomu, že by pro vás to mohlo být zajímavé, pokud vládnete angličtinou, podívat se na tady ty stránky, třeba zvládnu dát do popisku jejich adresu. Tak, tohleto teda pochází od něj. On má kázání na dnešní neděli. Čtyři důvody, proč milovat své nepřátele. Já se snažím být stručnější, takže to zvládnu určitě za kratší dobu než on, ale dávám pět důvodů, proč milovat své nepřátele. První je jednoduše v tom, že tím, že milujeme své nepřátele, si testujeme, jestli skutečně milujeme. Protože láska není láskou, pokud nezahrnuje všechny. Pokud milujeme, jak říká Kristus, ty, kteří nám dobře činí, ty, kteří milují nás, tak co můžeme čekat? Jinými slovy, to je zcela normální a v podstatě to může být skrytá sebeláska. Milujeme ti, kteří k nám patří, kteří, když se jim dobře daří, tak se dobře daří i nám. Ve skutečnosti to nemusí být vůbec láska. To, jestli skutečně milujeme, si ověřujeme právě v tom, jestli máme rádi, jestli pomáháme, jestli se modlíme za ty, od kterých se nám ničeho dobrého nedostává a dost možná naopak. Pak si ověřujeme to, jestli to je skutečná láska. Tedy první věc, proč milovat své nepřátele, protože to je dobrý test naší lásky. Druhý důvod je to způsob poznání mě samotného. Carl Gustav Jung to nazývá stínem. Tedy některá naše část, za kterou se stydíme, kterou potlačujeme, které jsme si často ani nejsme vědomi, ale která tím, jak ji potlačujeme, tak vybublává na povrch. A jeden z těch způsobů vybublávání je, že tu svoji vlastnost, kterou nejvíc nesnášíme, promítáme si do druhých lidí a na nich ji nesnášíme.
Ale ve skutečnosti je to problém v našem srdci, ne problém v tom druhém. Že zrovna ty vlastnosti, ta ješitnost, ta pýcha, ty zbytečné hřeči a sebestřednost, to jsou vzorce, které my vidíme sami na sobě, ale nechceme je vidět. Zatajujeme si je a tak si je promítáme na druhého a na něm je křižujeme. A v okamžiku, kdy jsme schopni i takového člověka, kterému oprávněně nebo neoprávněně atribuujeme tyhle ty vlastnosti, které nemáme rádi, tak pak to nám pomůže poznat naše vlastní srdce a popřípadě také mít rádi sami sebe. To je druhý důvod. Poznání sebe samotného. Třetí důvod je velmi ofenzivní, urážlivý. Víte, ono se může stát, že ti naši nepřátelé, že to nejsou pravíti. Ono se může stát, že my jsme pravíti. Protože zpravidla ty nejlepší lidé v historii si tvoří nepřátele. Platon napíše, kdyby byl někdo zcela spravedlivý a dobrý, tak ho lidé musí odmítnout, budou ho nenávidět a zabijí ho. On mluvil o Sokratovi, ale stejně tak dobře a lépe to platí o Ježíši Kristu. Ježíš Kristus za svého života si udělal mnoho nepřátel, ne kvůli tomu, že by měl špatné vlastnosti, ale kvůli tomu, že byl dobrý. A občas je nesnesitelné, když nedostáváme určitým standardům, mít vedle sebe někoho, kdo těm standardům dostává a je tak naší němou výčitkou. Dost možná, že druhého můžeme těžko snést ne kvůli tomu, jak špatný je, ale jak dobrý je. A bylo by mimořádně hloupé, kdyby jsme zaujali tu pozici farizeů, saduceů, zákonníků, kteří si hledají hůl, kterou by mohli ubít Pána Ježíše k smrti. Pak tu máme čtvrtý důvod. A to dost možná to skutečně ten, který je naším nepřítelem, je skutečně prevít. Možná je to skutečně někdo, kdo nám ubližuje. Kdo nám vědomě ubližuje. Možná je to někdo, kdo se nekaje. Možná je to někdo, kdo systematicky nám dělá z života peklo. A potom to, že neodpovídáme násilím na násilí, tak je jeden z mála, pramála a nejlepší způsob, jak jej přivést zpátky. Jak jej převést na správnou stranu. Pouze pokud on na mě kamenem, já na něho chlebem, pouze pokud na jeho agresivitu odpovídáme trpělivostí a jemností a láskou, tak zvyšujeme šanci, že se mu v hlavě rozsvítí. Že to nebude chápat, jak se k němu chováme. Naopak, když odpovíme násilím na násilí, tak tím ho budeme utvrzovat v tom, že chování jeho k nám je oprávněné, protože jsme takový a takový. Ale pokud na to odpovíme jemnocitem a láskou, tak jim zvyšujeme šanci toho, že si uvědomí, že něco je špatně. A biskup Beron právě tam uvádí příklad aikida, které jsem pořádně neznal, což je zjevně bojové umění, které je čistě defenzivní. Bojové umění, které využívá energii útočníka a svádí stranou a využívá ji proti němu. Ale samo není útočné. Neučí se tam, jakým způsobem druhého zranit a napadnout. Učí se tam, jak se bránit proti jeho výpadům a tu jeho agresivitu svést na cestí a proti němu. A to je přesně to, co by měl křesťan dělat. Ne odpovídat na agresi agresí, ale umět ji
vstřebat, umět ji odklonit. A pátý důvod, jediný, který biskup Baron neuvádí, ale který pro mě osobně je nesmírně důležitý a byl důležitý i pro Krista, když si přečteme dnešní evangelium. A to je jednoduše ten fakt, že milovat nepřátele je typický rys boží. Kdykoliv nám Kristus říká, měli byste být takový a takový, tak jenom kvůli tomu, že Bůh je přesně takový. Že Bůh tohle to zvládá mnohem víc, než my to kdy budeme zvládat. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec, říká Kristus. A mě naplňuje nadějí, energií a radostí představa toho, jak Bůh, který je na nebesích, se podívá na mne, jak odpouštím svým nepřátelům, dívá se na mě, jak se chovám dobře k těm, kteří si to nezaslouží. Jak s jemnocitem přijímám ty, kteří mě pomlouvají. Podívá se na mne a řekne si, to je můj kluk. Podívá se na vás a řekne, to je moje holka, to je moje dcera. Protože tohle je rys boží. A čím víc jej budeme rozvíjet, tím podobnější Bohu se budeme stávat. Pokoj Kristův, ať je vždycky s vámi.